opět se vrátila na třetí místo ve skupině na druhé divizi Panini tady 75. A to je to, že to je to, tak tam to bude tak a máme tady lídra celkového závodu, který je tam a to je ona Pravodka. V lidovém žargonu říkalo tak Praze. Yeah.
Respektive na trati, nebo trati bude počul 19, nebo přijíždí 19, zla, 24. Jak se stále, pomož mu, jaký problémy nejsou. No to víte, on to v očekávání je karoserie tým Brno pod Pradědem a jejich BMW. Je vůbec druhý v pořadí a lídr. Násko, kolik dvou kol, ne. No ty moky? Ne, do reserve. A vypadá to, že tato závora se vidě budu do pohybu. Ano, z té původní pozice. Když je na ně hodina a půl ani. Tak safety car nám v klidu pokračuje dál. Tím svým tempem. Dávám ti to na druhý místě, ty vole, ne, že to posereš. Já jsem tak, aby spodil závod. Spodil závod.
budeme se těšit, aby jsme vás zaslali. Díky za rozhovor. Bravo, to je výrobce té spojitky, aby si to tvoje auto nekončilo. Ale ono je jezdit někdy málo platí, třeba to dobře se řídit, nastavit a tak dále. Je problém právě v té motorice nebo v té technice toho servisu? No, tak šéf má všechno pod kontrolou a my... A šéf má vždycky pravdu, radši ne, ani co kdyby. No. Takže těšíme se na shledanou a právě na těch stupních vítězů. Jo. Díky a děkuji za rozhovor. Ne, jsem se vzal. Můžu, ne? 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 Můžu, ne?
vyskočí nahoru. Ta trať ještě snad nějak má setrvačnost pro jídel, tam by to šlo. Ale trva v Německa nám. No, nicméně. Takže se přihlédnu tím k tomu, to vlastně to bylo za odrodit. Jelička Junková, když jsme si s ní setkávali, ona říkala po každém závodě, já jsem mývala ruce rozedřené do krve, mozoly na ní. No ale to je a takže to znamená, thank you.
Češi ano, takže závaje otevřené. Takže ano, naše děvčata, pára s Pavlou a na počest vítězů zazní Slavnostní sdělka Masarykova kruhu. Opět slavnostní sdělka.